krize je zahradní uprchlíků se lomeným šíří jako epidemie a oni jsou tím pravým, kdo má pil si tenhle zločin vyšetřit. A nám část vlády a proměřit začnu za pár okamžiků, takže mi dovolte, abych vám popřál hlavně pěkný sportovní zážitek. Tam je největší prošvík, to je. Poslední hráč, jak si můžeš něco takového dovolit. Dobře, ještě dej.